Boží milost Pána Ježíše Krista a přítomnost Ducha Svatého se všemi námi. Naše závěrečné téma dnes večer má název: Proč je tolik církví? Asi každý přemýšlivý člověk si někdy takovou otázku položil. Situace je až matoucí. Lidé mohou být svědky toho, že církve učí, že jenom tato konkrétní církev má pravdu. A nejspíše každý někdy přemýšlel o tom, která z nich opravdu učí a věří pravdě o Bohu. Bible nám dává odpověď i na tuto otázku. I ve světě plném zmatku božímu slovu vždy můžeme důvěřovat. To proto, abychom uměli rozpoznat, co je pravda a co je lež. Prorok Ámos. Krásný a pozbudivý text, čteme ho už po několikáté. Ámos 3:7. Ovšem, panovník Hospodin nečiní nic, aniž by zjevil své tajemství prorokům, svým služebníkům. A tak pojďme se podívat na to, co říká Bůh. Nezáleží totiž na tom, co jsme si doposud mysleli, anebo myslíme. Záleží na tom, co je napsáno v Bibli. Jestli to učí Bible, tak pak náš Spasitel nás vede k tomu, abychom tomu také věřili. A pokud je něco v rozporu s Biblií, tak to není pro nás. Proč? Důvod je jednoduchý. Jedná se totiž o věčný život. Poslední kniha Bible, kniha Zjevení, mluví v šesté kapitole o jezdcích na koni. Tito čtyři jezdci představují, různé období historie křesťanské církve. Tyto epochy nám pomohou lépe porozumět rozvoji křesťanských církví, které máme dnes. Zjevení 6. kapitola, verš první. Tu jsem viděl, jak Beránek rozlomil první ze sedmi pečetí. A slyšel jsem, jak jedna z těch čtyř bytostí řekla hromovým hlasem. Pojď. Křesťanská historie je z určitého pohledu odhalena právě v šesté kapitole knihy Zjevení. Verš druhý říká, a bílý kůň a na něm jezdec s lukem, byl mu dán věnec dobyvatele, aby věl a dobýval. Takže první církev je církví zápasící o čistotu víry. Je znázorněna bílým koněm. Bílá barva, to už jsme si také říkali, představuje čistou, rizí víru v Bibli. Žít v prvním století hned po nanebevstoupení Ježíše muselo být svým způsobem krásné a jasné. Učetníci byli naplněni odvahou a vírou, protože sami chodili a hovořili s Ježíšem. Viděli ho, když vstal z mrtvých. Viděli ho, když se od nich vzdaloval do nebes. A také věděli, že se vrátí zpět a věřili jeho slibům celým svým srdcem. Šířili evangelium tu dobrou zprávu s velkým nadšením všem dostupným národům. Dobrá zpráva o spasení byla vlastně kázána ve všech částech tehdy známého světa. List Koloským 1. kapitola od 21. verše, tam Apoštol Pavel píše I vás, kteří jste dříve byli odcizeni a nepřátelští Bohu svým smýšlením i zlými skutky, nyní s ním smířil, když ve svém pozemském těle Podstoupil smrt, aby vás před Boží tvář přivedl svaté, neposkvrněné a bez úhony. Pokud ovšem, zase to zaslíbení, pokud ovšem pevně zakotveni, setrváte ve víře a nedáte se odtrhnout od naděje evangelia, jež jste slyšeli, jež bylo kázáno všemu stvoření pod nebem a jehož jsem se já, Pavel, stal služebníkem. Skutky 5.14 říká a stále přibývalo mnoho mužů i žen, kteří uvěřili pánu. Kniha skutku říká, že denně byli mnozí lidé přiváděni k Ježíši. Skutky 2.47 A pán denně přidával k jejich společenství ty, které povolával ke spáse. Církev jako Kristovo tělo rostla lidé byli křtěni ve jméno Ježíše a do jeho těla, tedy do církve. Původní učedníci zachovávali Ježíši věrnost. A když je lidé varovali, aby už neučili v Ježíšové jménu, víte, co jim odpověděli? Skutky 5. kapitola, verš 29. Petra a poštolové odpověděli, Boha je třeba poslouchat, ne lidi. Bylo důležitější dělat to, co řekl Bůh, než následovat lidské tradice a nařízení. A to je stejně platné i pro nás dnes. První učedníci tedy měli čistou víru, protože byli s Ježíšem. Věřili tomu, v co věřil Ježíš, a učili to, co učil Ježíš. Tento biblický způsob víry potřebujeme také my dnes. Jednoduchou, čistou víru, která se těší na druhý příchod Pána Ježíše. Víru, která s radostí hlásá dobrou zprávu o spasení všem lidem, abychom naplnili Ježíšovo pověření. To je ta čistá víra. To je víra věřících v církvi prvního století. První církev usilující o pravou a čistou víru byla představena tedy bílým koněm, a toto období skončilo zhruba v roce 100 našeho letopočtu. Co viděl Jan, když otevřel druhou pečeť? od verše čtvrtého. A vyjel druhý kůň, ohnivý, a jeho jezdec obdržel moc odejmout zemi mír. Aby se všichni navzájem vraždili, byl mu dán veliký meč. Tak byla představena víra namočená v krvi. Víme, že po roce 100 našeho letopočtu začaly být křesťané zatýkáni a také převáženi do Říma, kde byli odsuzováni k smrti. Bestiální lidé, protože to se nedá říct jinak, bestiální lidé předhazovali nezřídka křesťany jako potravu schválně vyhladovělým lvům a šelmám ve velkých divadlech po římské říši. Byly to zlé časy pro křesťanskou církev. Církev pronásledovanou s ďábelskou krutostí. Ale i přesto nelidské pronásledování církev rostla. Podle jednoho církevního historika se zdálo, že krev křesťanů působila jako zasetá semenka. Když lidé umírali a dali své životy pro Krista, bylo to jako když zasejete semeno, z něhož vyrostlo ještě více křesťanů. Dobrá zpráva o spasení se šířila po celé římské říši, tedy po celém tehdy známém světě. Červený kuň tedy představuje víru stvrzenou krví. A druhá pečeť představuje křesťanskou církev přibližně od onoho roku 100 až do roku 323 našeho letopočtu. Tak dlouho totiž trvalo kruté a barbarské pronásledování. Nyní Ježíš otevřel třetí pečeť, třetí období křesťanské církve, zjevení 6, verš 5. Když Beránek rozlomil třetí pečeť, slyšel jsem, jak třetí z těch bytostí řekla pojď. A hle, kůň černý a jezdec měl v ruce váhy. Černý kuň představuje na rozdíl od bílého zkompromitovanou víru. A poštol Pavel ve skutcích 2, 29 až 30, už jsme ten text také jednou četli, napsal toto. Vím, že po mém odchodu přijdou mezi vás zdraví vlci, kteří nebudou šetřit stádo. I mezi vámi samými povstanou lidé, kteří povedou z cestné řeči, aby strhli učedníky na svou stranu. A tak nastalo smutné období pro křesťanskou církev. Tehdy sice ustalo pro následování, ale pohanství sfúzovalo s křesťanstvím. A tato nábožensko-politická fúze přinesla věroučné kompromisy do církve. Prorok Daniel to předpověděl již v 6. století před Kristem. Daniel 8. kapitola, verš 12. Zástup byl sveden ke spouře proti každodenní oběti. Pravdu srazil na zem a dařilo se mu, co činil. Jinými slovy, ta jednoduchá nabídka spasení, kterou nám pán Bůh nabídl, se najednou stala neskutečně komplikovanou. Během tohoto období se totiž vytratila tato první základní pravda, že spasení je božím darem že je božím darem milosti skrze víru v Pána Ježíše. Spasení skrze Krista bylo nahrazeno lidskými skutky na základě požadavků římské církve. Ale podle slova Božího je spasení bezplatným darem. A protože jsme zhřešili, tak je to dar, který si nemůžeme zasloužit. Naopak, kvůli hříchu si zasloužíme zemřít. Boží slovo jasně učí, že mzdou hříchu je smrt. Ale věčný život zůstává darem Boží milosti. A v tom je ta jednoduchá krása a nabídka spasení pro každého člověka. Když jsme byli hříšníci, Kristus za nás zemřel. To je podstata dobré zprávy, jádro evangelia. Abychom mohli přijmout tento dar, potřebujeme pozvat Ježíše do svých srdcí. On nám odpustí naše hříchy a pak nám dává sílu, abychom žili křesťanským životem a nehřešili. Dá nám sílu kráčet v jeho stopách. Toto jádro dobré zprávy, představené Ježíšem, bylo v tomto období nahrazeno požadavky církve. Současně byly přijaty mnohé pohanské bludy do jejího učení. Místo, aby lidé vyznali své hříchy přímo Kristu, jak to učí Bible, tak bylo křesťanům řečeno, aby za odpuštění svých hříchů platili. Ale boží slovo říká první list Janův 1.9. Jestliže doznáváme své hříchy, on je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští, když za ně zaplatíme. Je to tam tak napsáno? Není, že? Že nám hříchy odpouští a očišťuje nás od každé nepravosti. Křesťanům tedy bylo řečeno, že musí jít ke knězi. Museli tedy jít za jiným hříšným člověkem. Bylo jim bráněno, aby mohli jít směle k Božímu trůnu, jak nás vyzývá Boží slovo. A tak spasení se stalo komplikovanou záležitostí. A lidé přijali tento blud, protože neměli přístup k Bibli. Ve skutečnosti mít Boží slovo se stalo v té době protizákonným. To úplně moc neodpovídá křesťanské věrouce, že abychom nemohli studovat písmo svaté tisk ale v tu dobu ještě nebyl vynalezen a tak vlastnit byť jen malé části Bible bylo velmi těžké. Mimo jiné i proto, že to bylo velmi, velmi drahé. Mnoho lidí tedy přijalo, co jim církev a omlouvám se za ten výraz nabulíkovala a křesťanská víra se stala skorumpovanou. Druhá pošlapaná biblická pravda měla co dočinění s uctíváním předmětu, Bůh zapovídá uctívání lidských výrobků jako bohů. Tyto obrazy či modly ze dřeva či z kamene jsou pro soudně uvažujícího člověka směšné. Druhé přikázání desatera totiž říká, nezobrazíš si Boha s podobením ničeho, co je nahoře na nebi, dole na zemi nebo ve vodách pod zemí nebudeš se ničemu takovému klanět, ani tomu sloužit. Já jsem hospodin tvůj Bůh, Bůh žárlivě milující. Stíhám vinu otců na synech do třetího i čtvrtého pokolení těch, kteří mě nenávidí. Ale prokazuji milosrdenství tisícům pokolení těch, kteří mě milují a má přikázání zachovávají. Kdybyste zhruba odhadli, kolik generací lidí mohly žít na Zemi, mohlo žít na Zemi až do dneška, tak ještě zdaleka nebudeme u čísla tisíc. Tady jenom můžete zase vidět ten nepoměr mezi božím milosrdenstvím a trestáním. Byl to tedy čas, kdy se do církve vloudily obrazy. Z deseti přikázání bylo vždy zcela zřejmé, že uctívat cokoliv jiného místo samotného Boha je hřích. Hřích proti bohu, který miluje své děti žádlivou láskou, proto aby nesešli na cestí a nepřišli o věčný život, protože Pán Bůh touží mít každého z nás ve svém království. Třetí pošla paná pravda během této doby souvisela se čtvrtým přikázáním, to znamená se dnem bohoslužby. Všimněme si, co Bible říká o Danielovi, když mu to bylo bohem ukázáno. Daniel 7. kapitola, verš 15. Můj duch, můj Danielův, byl uvnitř své schránky zmatený a vidění, která mi prošla hlavou, mě naplnila hrůzou. O necelých devět století později, po tom, co Danielovi byl ukázán tento výjev, tak ustanovil Konstantin první nedělní zákon. Změnil den bohoslužby ze soboty na první den týdne, tedy neděli. Ale můžeme si vzpomenout na to, co řekl Ježíš. Janovo Evangelium, 14. kapitola, verš 15. Milujete-li mne, budete zachovávat má přikázání. Během této doby kompromisu láska k Ježíši ochladla. Mnoho lidí následovalo tradici spíše než Boha. Církev přijala kompromisy ohledně soboty a pokusila se změnit den bohoslužby. Odpočinek a bohoslužba v neděli nejsou v Bibli nikde uvedeny. Teologové na celém světě to potvrzují. V knize Historie východní církve čteme: Mince Konstantina měly na jedné straně vyražena písmenka jména Krista a na druhé straně obrázek Boha Slunce. Jako kdyby si nemohl dovolit vzdát se ochrany jasného světla. Ale Bůh ve svých přikázáních dal jasně najevo. Exodus 20:11 V šesti dnech totiž Hospodin učinil nebe i zemi moře a všechno, co je v nich. Ale sedmého dne odpočinul. Proto Hospodin požehnal sobotní den a posvětil jej. Jestliže tedy Bůh stvořitel požehnal a posvětil tento den, pak člověk v žádné generaci nemá právo ani žádnou moc to změnit. Je to otázka bohoslužby a otázka poslušnosti. A tak budeme následovat lidské tradice anebo dělat to, co řekl Bůh. Takže toto bylo období kompromisu v křesťanské církvi, přibližně v letech 323 až 538 po Kristu. A nyní se přesuneme do čtvrtého období křesťanské církve, což je kůň. Jehož barva je synavá. Zjevení 6, 7 verš. A když beránek rozlomil čtvrtou pečeť, slyšel jsem hlas čtvrté bytosti. Pojď! A hle, kuň synavý, a jméno jeho jezdce smrt, a svět mrtvých zůstával za ním. Těm jezdcům byla dána moc, aby čtvrtinu země zhubili mečem, hladem, morem a dravými šelmami. Čtvrtá pečeť představuje mrtvou víru. Bylo to údobí, které začínalo tím, že docházelo ke sjednocení církve a politické moci. To jsou všechno témata, která už jsme také probírali. Svatá říše římská se začínala po období svého plného rozvinutí postupně rozpadat. A do té doby se stala nábožensko-politickou institucí. Církev se sjednotila se světskými vláci. Všimněme si tohoto stručného vyjádření. Křesťanství se stalo hlavním náboženstvím římské říše a vystřídalo pohanství. Křesťanství v podobě, v níž existovalo v době temna, lze rovněž nazvat, zajímavý název, křtěným pohanstvím. Tolik citát z knihy Církevní historie. V tomto čase stále lidé neměli přístup k božímu slovu, jak jsme si řekli, nebylo legální vlastnit Bibli. Lidé tak následovali tradice, pohanství a ceremonie, které se vloudily do církve. Tato skutečnost je historickým faktem. A znovu bych chtěl zdůraznit jednu věc. Nejde o kritiku jednotlivců, byť mnozí z nich projevili ďábelskou krutost, ale jde především o kritiku odpadlého náboženského systému. Systému, který diskreditoval křesťanství i je spasitele Ježíše Krista. Pochopitelně jsem si vědom, a už to tady bylo řečeno vícekrát, že v každé denominaci, zcela samozřejmě i v té katolické, jsou upřímní a laskaví boží služebníci, kteří milují Ježíše a hledají pravdu. Chceme-li však poctivě studovat Boží slovo, nemůžeme se těmto otázkám vyhnout. A pro posílení naší víry je důležité pochopit, jak došlo v historii církve k jednotlivým postojům. Jednalo se o děsivou dobu kompromisu a čas pro následování božího lidu. Proto se ta doba také nazývá dobou temna. Podle současných odhadů, jak už jsme si řekli, nepředpojatých historiků, to číslo lidí, kteří byli pozabíjeni, bylo o mnoho větší než 50 milionů. Ti lidé přišli o život kvůli své víře, kvůli pronásledování papežské moci. Můžeme říci, vlk v rouše Bránčím představoval toto ďábelské pronásledování, oblečené do rádoby křesťanského hávu. Mnohé kompromisy převracely čistou biblickou víru, ke které Ježíš Kristus vedl své následovníky. Jednak tradice stála nad Božím slovem. Bylo převráceno biblické učení o pokání. A do církve přišly odpustky, tedy jakési kupčení se spasením. Za peníze si bylo možné koupit odpustky, aby se příbuzní mohli dostat z očistce, nebo lidé mohli platit za sebe, aby po smrti nemuseli do očistce jít. Zde se jedná o další příklad pohanské věrouky v rádoby křesťanské praxi. Božím slově totiž neexistuje nic jako očistec. Do církve se dostaly obrazy, stejně tak jako praxe církevní hierarchie a podoba církevních dogmat. Samozřejmě ty stovky a stovky bohů, které existovaly v pohanských systémech, ať už řecké říše nebo římské říše, musely být něčím nahrazeny. A tak přišly obrazy a uctívání svatých. Měla být však pravda pošlapána na věky? To by Bůh nedopustil. A díky Pánu Bohu za to, že světlo proniklo tmou. Museli být učiněny kroky, při kterých by se znovu objevily boží pravdy ztracené v době temna. První, kdo vystoupili v době temna ještě před rokem 12, byli valdenští. Valdenští objevili Bibli. A kdybychom neměli boží dopisy lásky k nám, které v Bibli nalézáme, Neměli bychom v životě žádné nasměrování k věčnosti. Historie valdenských, kteří důvěřovali Božímu slovu, nalézáme v severní Itálii. Je to blízko současného města Tore Períče. Valdenští opisovali Bibli ručně a dávali její části svým dospívajícím dětem. S těmito verši, všitými do oplečení, šli ti mladí misionáři do velkoměst Evropy. Biblické verše dávali přátelům, které získali na tržišti nebo na univerzitách. Ale v případě, že byly chyceny, důsledky byly kruté. Byly upalováni na hranici. Ačkoliv mnoho z těchto lidí ztratilo život, valdenští to považovali za přednost, že mohou trpět pro Ježíše. Pro tyto věrné a statečné křesťany bylo ctí položit život za svého pána. A to vše proto, aby Boží dílo mohlo pokračovat a abychom i také my dnes z Božího díla mohli mít užitek. Valdenští nesli pochodeň Boží pravdy po celá staletí a pro příští generace. Víte, svět nebyl hoden těchto bohabojných lidí, protože oni celá staletí nasazovali své životy pro Krista a také pro naše spasení. Po valdenských a anglickém Janu Vyklefovi přichází na scénu velký český reformátor Jan Hus. Ten opět potvrdil při studiu Bible spolu se svým přítelem Jeronýmem, že je důležité poslouchat Pána Boha více nežli církev nebo člověka. Pro svůj postoj poslušnosti vůči Pánu Bohu a pro svoji pevnou víru byli nakonec oba dva upáleni věrný boží svědek Jan Hus nadřadil věrnost pánu bohu před věrností lidským autoritám. Jejich popel byl rozprášen do nedaleké řeky Rín, která vtéká do Severního moře. A podobným způsobem se reformace rozlévala od svého zdroje do celého světa. Po upálení Husa a Jeronýma se objevil další velký muž a reformátor Martin Luther. Luther nalezl biblickou pravdu o spasení pouhou milosti. Někteří lidé se ptají, proč Luther neobjevil všechny pravdy, které byly pošlapány v době temna. Pojďme se podívat na to, co řekl Kristus. Janovo evangelium 16, verš 12. Ještě mnoho jiného bych vám měl povědět, ale nyní Byste to neunesli. Znovu objevení biblických pravd vzal čas. Byl to dlouhý proces. Nejprve trvalo stovky let, než se pravá víra v Ježíše ztratila v době temna. A pak opět trvalo stovky let, než byly tyto pravdy postupně znovu objeveny. Když Luther zemřel, věřící na základě jeho učení utvořili. Luteránskou církev. tam má dnes přibližně 60 milionů členů. Pro mnohé z nich tak reformace ale skončila luterovou smrtí. Z Německa se přesouváme do Ženevy ve Švýcarsku. Tam nalézáme biblického studenta Jana Kalvína. Ten studiem Bible zjistil, že křesťané nejen přijímají milost a odpuštění, nýbrž mají i duchovně růst v Kristu. Kalvín tedy zdůraznil učení o růstu. Někteří to nazývají posvěcení. Když přijmeme Ježíše, dává nám moc vítězit nad hříchem. Ze Ženevy tak ve své době vznikalo vzorové křesťanské město. A na biblicko-etických principech Kalvínova učení došlo v následujících staletích mimo jiné k hospodářskému rozkvětu Spojených států amerických. Když Jan Kalvín zemřel, jeho následovníci na základě toho, co učil, založili prezbiteriánskou církev. Takže pravda byla od doby temna ve středověku postupně obnovována. Po časech Kalvína se objevila v různých částech západní Evropy zase jiná skupina křesťanů, kteří důvěřovali Bibli. Došli k závěru, že malé děti nemají být křtěny a současně. Že křest by neměl být proveden pokropením. Křest by naopak měl být po vzoru Ježíše. Jinými slovy, pro křest se člověk rozhoduje v okamžiku, když už je dospěle myslící bytosti, když už si dokáže uvědomit, co křest znamená. A tak tito baptisté nebo anabaptisté odhalili pravdu že křest má být výsledkem osobního rozhodnutí jednotlivce pro Krista a má se podle Bible uskutečnit ponořením. A tato skupina se jmenovala, jak už jsme si řekli, Anabaptisté. List Římanům 6, verš 3 a 4 říká, nevíte snad, že všichni, kteří jsme pokřtěni v Krista Ježíše, byli jsme pokřtěni v jeho smrt? Byli jsme tedy křtem spolu s ním, pohřbeni ve smrt, abychom jako Kristus byl zkříšen z mrtvých slavnou mocí svého Otce, i my vstoupili na cestu nového života. A chvála Bohu za to, že řada z vás dnes učinila toto nádherné rozhodnutí. A být pokřtěn, jako byl pokřtěn Ježíš, znamená, že se o něm potřebujeme dozvědět. Před křtem se potřebujeme seznámit s Ježíšem a také s jeho učením. Na základě toho vědomě a slítostí vyznáváme Pánu Bohu své hříchy. A za třetí přijímáme Ježíše jako našeho zachránce. V době pronásledování mnoho z těchto anabaptistů přišlo o život. Byli zabíjeni pronásledující papežskou mocí jenom proto, že věřili, že mají následovat Ježíšu v příklad a nechat se pokřtít tak, jak byl pokřtěn on. Z těchto malých začátků byla sformována baptistická církev. První zbor byl založen v roce 1611 v Londýně a ve Spojených státech je to dnes druhá nejpočetnější církev se 47 miliony členů. A na celém světě mají baptisté přibližně 110 milionů členů. Matouš, 28. kapitola, verš 18 a 19. Ježíš byl zkříšen, přistoupil ke svým učedníkům, když se s nimi loučil a řekl jim: Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky. Křtěte je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Ježíš dal tedy pověření své církvi, aby šli, získávali učedníky, křtili je a učili. A reformační baptisté následovali Ježíšovo učení přesně tak, jak to děláme také my dnes. Každý z těchto reformátorů objevoval pravdy, které byly během doby temna ztraceny pod nánosem tradice. Když objevili tyto pravdy, jejich následovníci se spojili do skupin, z nich se později staly protestantské denominace, jako například luteráni, presbytariáni a baptisté. Pak se v Anglii objevil člověk, který se jmenoval John Wesley a dostáváme se už do 18. století. Také John Wesley studoval svou Bibli. Jeho bratr Charles napsal krásné písně o Ježíši a oba dva se domnívali, že by se tyto písně měly zpívat během bohoslužebných schromáždění. Také objevili, že bylo nejenom správné přijmout dar spasení, poslouchat Boha, být pokřtěn a růst v milosti, ale rovněž být posvěcen podle božího slova. John Wesley byl velkým reformátorem a když zemřel, jeho následovníci na základě toho, co učil on a jiní reformátoři, založili církev metodistu. A pak v různých částech v různých kontinentů, například v Jižní Americe, v Evropě a nejvíce v Severní Americe, začali lidé studovat pravdu o druhém příchodu Ježíše. Přiblížila se doba konce a podle proroctví měla být rozpečetěna do té doby zapečetená kniha proroka Daniela. Daniel 12.9, tam totiž archanděl Gabriel řekl Danielovi toto. Jdi Danieli, tajuplná a zapečetěná budou ta slova až do kdy? Až do doby konce. Muž jménem William Miller ze Severní Ameriky studoval Ježíšovi sliby z Janovo Evangelia 14. kapitoly také studoval proroctví z knih Daniel a zjevení a pochopil, že Ježíš brzy přijde. William Miller akceptoval znovu objevené pravdy na základě toho, co učili Valdenští o Bibli, co učil Hus o poslušnosti, co učil Luther o milosti, co učil Calvin o posvěcení a duchovním růstu, co anabaptisté učili o křtu a také co John Wesley učil o svatosti. William Miller přidal ještě další velmi důležitý bod blízkost druhého příchodu Ježíše Krista. Po působení Williama Millera pokračovalo dál adventní hnutí. Tito křesťané znovu vyzdvihli biblické učení, že když lidé zemřou, usnou v Ježíši a čekají na skříšení. Podle jasného učení písma spíme až do momentu skříšení, kdy budeme povoláni z hrobu a setkáme se se svými milými. První adventisté se vraceli k čisté pravdě z doby apoštolu. Z božího slova porozuměli, že smrt je spánek, že Ježíš brzy přijde a že skřísí mrtvé. První lista Salonickým 4.16. Zazní povel, hlas archanděla a zvuk boží polnice. Sám pán se stoupí z nebe a ti, kdo zemřeli v Kristu, vstanou nejdříve. V plné kráse byly znovu objeveny slova Ježíše Krista. Janovo evangelium 14.15. Ježíš řekl, milujete-li mne, budete zachovávat má přikázání. A protože logicky ovocem našeho láskyplného vztahu s Ježíšem je v jeho síle a milosti zachovávat všechna boží přikázání. Ježíš také řekl v Matoušové evangeliu 15, Verš devátý. Marně mě uctívají. Kdo? Ti, co učí naukám, jež jsou jen příkazy lidskými. A přátelé, to je pravda i dnes. Žel i dnes lidé učí názorům a příkazům, jež jsou jen příkazy lidskými. Ale to, co je důležité pro každého z nás, nezáleží na tom, co říkají lidé. Záleží na tom, co říká Bůh, protože jenom Bůh nám může dát věčný život. Když se jedná o bohoslužbu, měli bychom uctívat Boha v sobotní den, který Bůh pro nás oddělil. A i když i tyto pravdy byly v Bibli znovu objeveny, tak lidé, kteří je studovali, nakonec založili církev adventistů 7. dne. Izajáš předpovídá, že přijdou hnutí, hnutí, která napraví trhliny vzniklé v božím zákoně. Je nádherný, když už 8 století před Kristem Pán Bůh předpověděl, že na konci doby přijde hnutí, které napraví zákony, napraví trhliny v božím zákoně, tedy v desateru. Izajáš 58, verš 13 a 14. Když se tvá noha vyhne sobotě, aby si můj svatý den nedělal, co chceš, když budeš sobotu nazývat svým blahem, hospodinovým svatým a slavným dnem, a budeš ji slavit tak, že upustíš od svých cest, aby si nedělal, co chceš a s řečmi přestaneš. Tehdy v hospodinu rozkoš nalezneš. A já tě dovedu na výšiny země, aby jsi užíval dědictví svého otce Jákoba, tak promluvila ústa hospodinova. Takže pán Bůh nám svoji pravdu sděluje ve svém slově. Nepřítel Boha i člověka, ďábel, přichází skrze lidské instituce vždy s nějakou napodobeninou neboli padělkem. Bůh říká, že po smrti odpočíváme až do dne vzkříšení, že odpočíváme v hrobě. Satanův padělek je, že hned po smrti půjdeme do nebe, do pekla nebo do očistce. Bůh ustanovil křest ponořením. Ďábel říká, že je možné křtít pokropením. Bůh nám dal svoji pravdu o zdraví. Satan říká, že zdravotní zákony už nemusíme zachovávat. A tak pro každou boží pravdu vyrábí ďábel svůj padělek. A tak se vytváří zmatek. Ale to všechno je možné jenom proto, že jako lidé nestudujeme Bibli. Víte, přátelé, sebekriticky je důležité říci, že za tyto svody nemůže ani tak moc ďábel. Za ně? si můžeme sami. My se totiž nesytíme každý den pravidelně božím slovem. A pak se častokrát můžeme stávat jednoduchými a snadnými terči satanových útoků a svodu. Kniha Zjevení hovoří o tomto závěrečném zmatku na planetě Zemi. 18. kapitola, verš druhý. Zvolal mohutným hlasem, padl, padl, veliký Babylon. A stal se doupětem démonů, skrýší všech nečistých duchů a každého zlověstného, nenáviděného ptáka. Babylon totiž v proroctví znamená náboženský zmatek. Zmatek, který je schopen u sebe v úvozovkách ubytovat, kde jaké nečisté učení. Jen aby lidé měli stížený přístup k pravdě. Ale všimněme si teď následující výzvy výzvy plné naděje. A je to poslední laskavá boží výzva obyvatelům této planety. A to před příchodem Pána Ježíše Krista. Zjevení 18, ver 4. A slyšel jsem jiný hlas z nebe. Vyjdi lidé můj z toho města. Nemějte účast na jeho hříších, aby vás nestihly jeho pohromy. A tak pán Bůh volá svůj lid. Volá i tebe, abys vyšel ze zmatku falešných náboženských systémů. Abys neměl podíl na hříších Babylona při závěrečném božím soudu. A kdy si myslíte, že nás pán Bůh volá k tomuto kroku víry? Řekněme za deset let? Ne. Tak dobře, nebo za rok? Nebo za měsíc aspoň? Nebo za týden? Zítra, maňána. Teď, ano, správná odpověď je teď, protože Boží slovo říká, že dnešek je náš, ale zítřek být nemusí. Dnes jsme naživu, zítra být nemusíme. A tak Bůh nás zve k opravdovému prožívání křesťanské víry v její nejčistější podobě. Všimněme si Božího slova Skutky 2:47. Chválili Boha a byli všemu lidu milí. A pán denně přidával k jejich společenství ty, které povolával ke spáse. Taky byste si, přátelé, přáli, aby Boží církev se dnes vykazovala takovýmto textem. Chválili Boha a byli všemu lidu milí. A pán denně přidával k jejich společenství ty, které povolával ke spáse. 1. Korinským 12.13 Neboť my všichni, ať židé či řekové, ať otroci či svobodní, byli jsme jedním duchem pokřtěni v jedno tělo. A všichni jsme byli napojeni týmž duchem. V našem dnešním studiu Božího slova nám Ježíš skrze Bibli něco ukázal. Náš pán nás zve zpět k pravdě, kterou dal skrze své slovo svoji církvi. Ježíš volá svůj lid. Aby vyšel z náboženského zmatku a držel se pravdy zjevené v jeho svatém písmu. Přátelé, jak teď zareagujeme my? Připojíme se k Božímu lidu, který zachovává Boží přikázání a má víru Ježíšovu. Bůh nás povolává k tomu, abychom dělali to, co je správné v jeho očích. Ať vám Pán Bůh k tomu dodává sílu a požehná vás. Amen.